Frčíme na hory s mojí osobní řidičkou. A sníh nikde. Jedeme lyžovat, snowboardovat, sáňkovat a užívat si deště. Do Krkonoš, Špindlerův mlýn nás čeká. Nalezli jste pleštěnky. To jo, no. Koukejte, sníh není. Je jenom dešť. Tamhle je Ajka. Ojojoj, co to zkouší? Už tam budem. Vítejte ve Špindlerově mlýně. Takhle to tady vypadá. A tady je náš hotel. A tady. 4 hvězdy, nějaký Windsor. Dáváme si do lyžárny teď lyžáky. Super, je to tam. Takhle máme svůj boxík tady na hotelu. Jsme tu na 3 noci, hoši, a vypadá to normálně, že zem jedeme na týden minimálně. Tak. Vítejte v pokoji. Světlo. Mého křiv je to světlo. To je vůně. Vůně domova. Na 3 noci. Hele, výhled na sníh, který taje, protože teď venku prší. Takhle, tady máme pokojíček. Máme tu i televizi, dobrý. Jak vypadá koupelna? Máme záhu, sklepku a omyvadlo. No, popiš nám, co ještě máme. A teď máme župany. Župany? Takovýhle žabky. Žabky tam máme. Žabky, bačkůrky. Ano, bačkůrky, šikula. Arianko, kde budeš spínkat? Ty chceš spát na gauči? Jo. Ne. Tady. Budeš spát tady a máma s tátou budou spát na gauči přece. Ježíš, jak je nadšená z toho polštáře. Máme tu starodávný topení, tak doufám, že bude topit. Máme tu noční stolky. Juicík tu je. Co tam je ještě? No. Oříšky. To je šampáčky. Šampáčky, ono zná šampáčky. To je tu. To jsou ty dva vody. To jsou dvě vody? A co nahoře je? A tady ještě je takovýhle pivo. To je pivo, správně. My máme safe. Jo. My máme trezor. Tak už máme vybaleno, vypadá to tady takhle, něco jsme si sebou přivezli. A docela, hele, za 5 minut to stáně všechno vybalila. Já to mám. Tady mám tablet, pastelky. A tady máš plyšáčky. A tady ještě máme oblečení pro ty miminka. Pro miminka oblečky. Arianka dostala pastelky a může tady vybarvovat dětský meníčko. Aha. Mňam, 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 mňam. To polívko je senzační, kuřecí vývar. Ty krásu, ta ruka, tam od toho citrónu. Ajko, hlavně teď nešahej do očí. Tak, jdeme jíst. Ha, ty jsi jak miminko. Vypadám jak miminko, no. Mě by zajímalo lidi, jestli máte vůbec rádi ve videích takhle jakože obrázky jídel, jestli vám to dělá dobře. Nebo naopak, nedělá dobře. Tak dobrou chuť, tohle je svíčková s knedlíkama a brusinkama. Tady je chill. Velký chill. Hotelu tady mají dětský koutek. Pojď sem, já si tě chytnu. Mám tě, pojď sem. Já tě chytnu. Haha, mám tě. Utíkaj! Mám utíkat? Proč? Protože budeš opa. Já ti kousnu do zadku. Já ti kousnu do zadku. Shark? Where is shark? Octopus? Je hustý, jak Arianka prostě se soustředí na tu angličtinu, ale zároveň převlíká to svoje miminko, to je tak roztomilý. Parkour, pojď, skáč. 3, 2, 1, teď. Hop! Ty krás! A na nohy musíš znovu, pojď, takhle se parkour nedělá, musíš dolů, šup. Rychle dolů. Hop, a na nožky. Oh!
Teď. Hopa. Ha. Jo, táta to dal. Pak Aliko, skáču. Janka tady má domeček. Zase vymýšlí nějaký srandy. Ty utíráš, hej Aiko, za chvilku tam dojdou ty kapesníky s tímhle tempem, co utíráš to miminko. Snídáme, je druhý den a opět prší. Jakože opravdu prší hodně. To vidíte teď, jak prší. Takže dneska lyžovat asi opět nejdeme. My chceme snowboardovat a lyžovat a sáňkovat. Ale je fakt hnusný. Protože venku pořád prší, tak jsme se rozhodli jít do Lego muzea. A tamhle je. Oh yeah. To je Krakonoš. Ty krásu, on tam má i tu sojku. To je Lego. Oh, to je New York. Socha svobody. Tak to je hustý. Hele, tady je normálně Špindlerův mlýn. Takhle z Lego komplet. Ty krása. Tak. A dolů pojď. Ty jo, to je freestyle. To je freestyler, Janko. Kde jsi? Vá. Kde jsi? Mám tě. Právě jsem Ariance půjčil lyžáky a lyže. A jdeme lyžovat, protože už neprší. Hele, připravujeme se, balíme se a frčíme na sjezdovku. Jdeme lyžovat! To vypadalo, že si dám málem do hlavy. Našli jsme sjezdovku a i lanovku. Akorát nám malá usla v autě, takže... já si jdu jezdit sám a stáně s Ariankou budou v autě. Paráda. Koukejte. Koukejte na to, jak nám miláček usnul. A to se těšila na lyžování. Rozhodl jsem se pro snowboard. Nebyl jsem na snowboardu pár let, řekl bych. Lepší jak lyžáky, kámo. Tohle s lyžákama neuděláš. Oh yeah. Kde se to pípá, hochu? Dá se to pípnout tady? Nedá? Sakra, viď. Já, ještě jednou. Proč mi to nejde? Je tu obsluha někde. Obsluho. Jedeme. Nádherný počasí a já doufám, že mi nespadne iPhone dolů, protože to teď držím rukavicí a vůbec v ní nemám cit. Bez tak mi nevěříte, že jsem tady skutečný já, tady, protože mám brýle a myslíte si, že jsem nějaký kaskadér. Jsem to já, tady je Tary. Ježiš, to je slunce. Tomuhle se říká opravdový hory, dámy a páni. Tak, zvedáme. Tak. Co teď? Sakra. Jedu už, ale já ještě nemám zadní nohu. Dobrý, zvládl jsem to. Snad jsem nezapomněl, jak se jezdí. Ježiši, jak se jezdí na snowboardu, kámo. Hustý. Dozadu, jasný, kámo. Nevím, kam jet, já jsem se ztratil. Já jedu na druhou stranu, hoku. Co teď? Ježišmarja. To bolí, kámo. Chce to jelení lůj, kámo, mám popraskaný rty. Au, vůbec to nebolí, hoši. Cože? Takovej krpál a já to mám sjíždět? Jedu, ne? Se hýr. Dávám pauzu, dávám svařákis.
vykličovala. No, prospala celý lyžování. Jo, tebe taky, viď? Oba dva jste si zalyžovali. No, Ajko, tak třeba zítra neusneš a zítra si zalyžuješ. Já jsem si zasnowboardoval krásně, jsem spokojený. Šetřím ještě síly na zítra, takže jsem ještě mohl 40 minut snowboardovat, ale řekl jsem si, kašlu na to, zítra je taky čas. Já jsem se taky krásně posadila v autě, byly mě záda. Asi 2,5 hodiny tam byly, no. Arianka 2,5 hodiny spala v sedačce, v autě a v pohodě. Havaj, patří ananas na pizzu nebo ne? Na pizzu patří všechno, co tam dáš. Arianko, patří ananas na pizzu nebo ne? Patří na pizzu všechno. A máš. Jdeme hrát biliard. Máme ho tady takhle na hotelu. Tak jsem zvědavej, kdo porazí Arianku. Kdo vyhraje, Arianka nebo já? Já. Já! A Arianko, všechny koule sem dej. Yes, je tam, hoši. O, oh, je tam! Uchu, 3 po sobě jsem dal, 3. To není baseball. To není baseball, Ajko. To je jiný baseball. Jo, hezky. Ještě, počkej. Počkej, pak je to plátno. Tak tu zelenou trefíme, jo? Tam tu zelenou, 14. Málem. Nevadí, hele, holky, tady koukejte. Ono to tam fakt skončilo. Hele, kulatý výtah. Nevím, jestli jste někdy viděli, ale opravdu jsme v kulatým výtahu. A tady jsem já. A tady seš ty. Oh, dobrý. Plaveš? Dobře, Ajko. Dobře. Můžeš. Pojď, plavej. Hele, Arianka tady normálně posiluje o 106, kamaráde, koukej na to. A to nemá nohy na zemi. Arianka není na zemi, tady je to hluboký. To je výřivka, Arianko. Oh, to je horká voda. Kde je Arianka? Táta má chlupatý nohy. Pojď, táta ti pomůže. Tak táta nemusí pomáhat. Jak to plaveš? Já! Dneska jsem vyměnil snowboard za lyže, tak uvidím, jak nám to půjde s Ariankou. Snad už neusne. Yeah! Co to máš na nožičkách? Lyžové boty? Uh-huh. Ježiš, ty jsi tak roztopila v té kukle. Jak chodí. To je tak vtipný. Ajko, jde ti to? Dobrý. Pojď, Ajko. To dáš. To je Vančo, chyť se mámy. Chyť se hůlky. Jo. Jedeme. A konečně tu mám i Arianku a Stáňu. Včera jsem jezdil sám. Oh yeah. Jedeme na sedačce. A Arianka se těší na lyžování? Těší se, až budeš lyžovat? A kdo se těší víc, máma nebo Ajka? Držte. Jak se zvedla ruku, tak asi víme, kdo se těší víc. Tak, jak to jde? No, dobrý. Učíme se na rovince. No pojď, táta je tady. A nefňukej furt, lyžování má být zábava. No vidíš, jak to jde, Ariance. Jedeme druhou lanovkou, dámy a pánové, a tady je tak trošičku mlha, řekl bych. Arianka jede sama. To je ono. Dobře, Ajko. A tady je máma. Udělej obloučky, Stáňo, obloučky. Obloučky, to je ono. To je ono, pojď ještě. A na druhou stranu, hezky, paty u sebe. Tak, to je ono, a paty u sebe. Jo, super.
Klidně blíž ty nohy, blíž ty nohy. To je ono, to je ono. Je, yes, Stáňo, profilyžař. Je to tam, Stáňo, máš to v krvi. A bum! Žije? Máma je v pohodě? To bylo roztomilý, mám to natočený. Užila jsi ten pád? Byl v pohodě, viď? Jo, moje koleno minus. Koleno minus. Aha. Ideální. Já nevím, jestli se zvednu. Máš ještě jedno? Ale to je právě, je to silnější a hlavní. Aha, ty máš hlavní koleno a vedlejší? Jo. Normální lidi mají levý a pravý. Máma a už jede k nám, už nemůže, má chcíplý koleno. Tak to zvládla červenou. Trpí, co tě bolí? Koleno tě bolí? Jsme na konci videa, dávejte určitě like, odebírejte tenhle kanál, klikněte na zvoneček, napište do komentáře, co se vám tomhle videjku líbilo nejvíc. Můj merch najdete na enjoythemoment.cz. Zvu vás na Tary Campy, dole pod videem máte odkazy, tam se můžete přihlásit, poslední místa zbývají Tary Camp 2023 a taky na srazy s fanouškama vás zvu na takzvaný Tary Workshopy. Užívejte zbytek zimy, mějte se a čau!